vím, vidíte toto všechno. Umí, no ale musí to taky umět ruce. A v milimetru delta 602, hmotnost je kilo 30. Kolektiv, klonění, klopení, ocasní rotorová vrtulka, takže uvidíte další věc. Na moře by samozřejmě nešlo zajistit bez sponzorských věcí, které podporují toto kino. A jsou to Centrojová dopravová vrtulka, Rifla Milán, Máslo a... To jsou všechno funkční modely. Vidět prostě. A jo, hamr. A má na tom takovou. Jo. Sortiment se pohybuje od letadel akrobatických větroně H7. K dispozici jsou automotorky. Stopni si k němu, Martinku Gamru. Ponorky, stavební materiály, příslušenství. Stopni si k němu. Můžete se přijít podívat. A dokonce tady vidíte vzadu žlutý stan. No to všechno drží, nahoru, toto letní motor. Tady ta aerodynamika už je o něčem jiným. Tak ten dvojplošníček to má takový pomalejší kruh. Tak tady dole vidíte vysení, zase na motoru. Podívejte se, jak se ta směrovka musí pásat, aby se to udrželo rovně. Těsně u země, no, ale to se musí už umět, jo? Jediná hmota, když tím prašíte, někdy se stane, že z toho jsou kuličky, ale jde to krásně zpravovat. A když to umíte, tak kolem toho můžete vychodit. A motor tam je 250W. A teď tady uvidíte takovou tu krásnou komedii ve vzduchu. No a vidíte, přistání je na pětníku u nohy. Ne, vyhodil jsem tady. To obráceně. Teď se podívejte. Takhle rychle to umí stoupat a výkrut. Překrutem zpátky. No a teď prošli. Pojď je, půjdem. Krásně, tak. Ty odporu. Mhm. Co vrtulní? To mě nebaví. Víš, nebaví, dědo, víš? Mhm. Hmotnost toho modelu je 900 gramů. A vynikým bych vám všechno poděkoval. A zároveň se budete moct dívat dole na lodě. Chci poděkovat všem sponzorům, který vlastně všechno tohleto pěkný podívání pomohli. No moment. Pánové, Merima Klub Praha vás zve na vystoupení v bazénu. Předvedeme vám dopovou bitvu. Vylodění plavidel, vylodění tanků, bitevní lodě tehdejší doby, aniž by její dělostřelectvo dokázalo téhle lodě nějak podstatně ublížit. Dělostřelecký srub, který vidíte na tomto plavidle, měl dloužku 70 cm dubu a vnější části ho chránilo 15 cm ocelových plátů. Plátů? Počkej, jdem tam blíž, pojď. Rožičky dostáhní. No, jdeme. Tak se to přišlo, já nemůžu to.
Koukej, vidíš? Šup. Nebo ne, ale právě vysunutí těch takových chlapek, trošku tam vysunutí jsou, právě vysunutí těch takových chlapek umožní pomalý let. V případě přechodu motorového letu, chlapky se zasunou do mítelný a umožňuje přistání velice přesně a na velice krátkém, velice malém prostoru. Pomocí systému Butterfly Club je venku, přílka nahoře, doufám, že to vidíte všichni. Ze Slavkova u Brna, vrtulník taky zůstává, rádio má na krku taky stejný, akorát ten vrtulník není to HKčko elektrický, ale plnokrevník Raptor 50. Je taková možná trošičku zvláštnost, i v dnešní době už ani ne, vrtulník je vybavený kamerou, která snímá průběh toho letu. Pilot si pak může prohlídnout vlastně ten záznam, dalo by se říct víceméně z očí pilota vrtulníku. Chceš mě natočit? Jo. Blíží se z pravé strany. Teď to bude dělat takové nějaké týdy. Hele, co dělá? Ok.
Dobrý. Sedí? Jo.